Jsem dlouho přemýšlel nad tím, co vám řeknu, ale potom mi došlo tady u dveří, že mám na ruce napsaný žiju svými sny, tím, že já svými sny sice žiju, ale žádné nemám. Nikdy by mě nenapadlo, že tady budu sedět a někdo mě bude poslouchat a chtít to poslouchat. Chtěl jsem vědět, jak to funguje, jak je to uvnitř, jak to jako... A potom jsem se přihlásil do Masterchef. Že je důležitý, nemusíš být skvělej, fantastický, úžasný a dělat to nejlíp, jak umíš. Nám už nezbývá, než nám představí našeho prvního hosta. Tak Romane, můžeš sem k nám, už se na tebe všichni tady těší. Takže dámy a pánové, Roman Staša. Můžu jít domů. Nádhera potlesku už byl. A já vás zdravím, spíš ahoj, než dobrý den, takže ahoj. Já tě poprosím, mám si sednout. Tady. Jo, dobře. No, jestli chceš, můžeme stát. Mně to je jedno, můžeme sedět. Tak uvidíme se. My teda sedíme dál od sebe, aby jsme nebazbili, ne? Že bychom se spolu nebavili. Přesně tak. Nebo bychom byli nakažení nějakou cholerou. No a Romane, naše téma dnešní konference je Splň si svůj sen. A já jsem na Instastories viděl, že ty si včera vařil v restauraci, kde jsi zmínil, že bys takovouhle restauraci možná chtěl mít. Menší restaurace, byl tam krb, oheň, nějaká zážitková kuchyně. No, já jsem říkal za 25 let, ale až dřív to neudělám, neboť se nechci zkazit život takhle brzo. Je mi ještě málo let na to, si myslím, zakládat takovouhle restauraci, protože to když se založíš svoji restauraci, tak to poslední, co v té restauraci řešíš, je, jaké vydáš jídlo, ale řešíš milion věcí okolo, což si nechci udělat a chci si ještě užívat život. Ale k tomuhle tématu, Matěj, jestli můžu teda rovnou na to, protože jste přišli na téma Splň si svůj sen. Já se přiznám, že jsem dlouho přemýšlel nad tím, co vám řeknu. A nic jsem si nenachystal, nic jsem ani žádnou prezentaci nemám, i když jste mě do ní nutili, takhle prostě já žiju. Ale potom mi došlo tady u dveří, že mám na ruce napsaný žiju svými sny. A potom jsem přemýšlel nad tím, co vám řeknu a zjistil jsem, že já svými sny sice žiju, ale žádné nemám. Já nesním moc. Jakože bych snil o tom, že vyhraju Masterchefa, nebo že tady budete sedět a budete se třeba těšit, že přijdu, tak to mě nikdy nenapadlo, že by se mi stalo, ale nikdy jsem o tom vlastně ani jako nesnil, že by to byl můj cíl, nebo že bych něco jako po něčem takovým šel, nebo že bych se za něčím takovým hnal. Já se přiznám, že jsem se v životě nikdy moc za něčím nehnal. A možná proto se mi ty sny plní. Děkuji ti, že to je tak jako automaticky to do toho mého života přichází, někdy i odchází, jako to dělají ženy, tak to dělají i sny. A takže já jsem to nikdy nedělal na sílu a možná jsem vám chtěl říct, že v tom je to kouzlo toho snění, že když možná máte nějaký sen a jdete za ním příliš, tak se ze snu stane noční můra. Mě tak teď napadlo a mohlo by to být nepříjemný. A znám takový lidi, kteří jdou za svými sny i přes mrtvoly a to nemám pocit, že je správně, protože když se jako řekne sen, tak mně to přijde jako, že to je něco jako lehkýho, že to jde samo, že se vám to prostě jenom zdá a vy to nemůžete moc ovlivnit. A to se mi děje, že mi přichází věci do života, o kterých jsem ani nesnil a já jenom žiju. Tak to je mě... sen. Romane, to zní jako sen. To mě napadlo u dveří teď, tak jsem to chtěl sdělit, že jako je to dobrý. Jak je v tomhle důležitý za tebe třeba plánování? Jo, plánování. No tak já jsem před 2,5 lety objevil kalendář, že existuje a jinak jsem nikdy v životě nic neplánoval a pamatuju si, že před 6 lety jsem nastoupil na terapeutický výcvik a byl tam pán, který plánoval rok a půl dopředu a jsem říkal, že jsi úplně zbláznil, jak to funguje, jako rok a půl dopředu vědět, co budeš dělat a teď už plánu dovolenou na rok 2024 září, takže
život se mění. Možná nám i ty sny mění život, člověče, mě teď napadá. Takže sněte opatrně, neboť z toho, že neplánujete, se stane, že plánujete na rok a půl dopředu. Ale já jsem se tomu nějak přizpůsobil a objevil jsem kouzlo kalendáře. A už si ho neřídím jenom já sám dokonce, což mi přišlo úplně nereálné. Když jsem fakt před těma třema lety nad tím přemýšlel, tak mi přišlo, že chci být já pánem svého života a nikdo mi do toho nebude kecat, zasahovat, říkat mi, co mám dělat. A teď je to úplně jinak, víš to. Takže jsem se tomu svému snu musel taky hodně přizpůsobit. Teda. Když už tím snem chcete žít, tak se asi musíte hodně i přizpůsobit. No. Takže tolik o mém plánování. Ptej se mě ještě na něco jiného. Co jiného než plánování. Hele. Já tady mám... jak přicházíš teda na nové nápady? Chodí k tobě do těch snů nebo v rámci plánování musíš si něco vymýšlet sám? No, je to asi jako teď, že to přichází tak samo, že já mám pocit, že když bych ten jako nápad nějaký plánoval, tak ho nikdy neuskutečním, neboť bych si ho v té svojí hlavě tisíckrát překroutil a on by se stejně nestal skutečností, tak jak jsem si ho třeba vysnil. Takže já všechno řeším nebo snažím se hodně věcí řešit tady a teď a žiju tím tady a teď. To je i vlastně důkaz toho, že jsem se nic nenachystal, protože potom je ta atmosféra nějaká a něco se sem hodí a něco se sem nehodí a něco vás zajímá, něco ne. Až budete usínat, tak prostě z toho mýho plánu nezůstane nic. Takže až budu usínat, budeme po nich něco házet, aby byli pozorní. Ale to prostě se nedá plánovat. No. Takže já se snažím nad věcma příliš nepřemýšlet. Teď jsem před týdnem přemýšlel nad tím, jak moc neumím ovládat svoji hlavu, že mě to trochu štve. A že to podvědomí je tak silný někdy, že mě trošku jako překonává, což mě nebaví. Proto to nedělám a snažím se to nad tím moc nedumat, nepřemýšlet. A ještě když jsme u toho snu, tak mě napadla jedna hrozně zajímavá věc, že jsem se před pár lety učil ovládat svůj sen. A pokud jste na téhle přednášce, tak byste o tom měli vědět, že to existuje a můžete. Lucidní snění? Přesně tak. Že můžete ovládat svůj sen a je to super. A vyřešil jsem tak jednu svoji noční můru o tom, že jsem skončil s hokejem a nebyl jsem se schopen s ním srovnat. A díky tomu snu to dopadlo vlastně dobře. Takže to se... Určitě se na to podívejte a jako schválně to vyzkoušejte, protože zbudit se ve svém snu je super a můžete ho ovládat a tím pádem můžete ovládat i svůj sen tak, jak prostě to cítíte, vnímáte a můžete si ten sen jako trošičku přizpůsobit sami sobě. To ale, Romane, není jen tak. To chce spoustu přípravy během dne. Musíš to... No já jsem se připravoval na to před tím, než jsem usnul. My jsme měli v té naší terapii, protože ta terapie je i o tom, že vykládáš sny. Takže někdo přijde a řekne, mně se zdálo tohle a tohle, ty s ním jdeš do toho snu v realitě a díky tomu poznáš spoustu zajímavých věcí. A třeba, jako, protože vlastně sen je jako jenom podvědomí, ty ho nemůžeš v tomhletom případě, jako většina z nás ho nemůže řídit, takže pokud se to nenaučíš, takže tam nám prostě naše duše říká, co se děje, jak se cítí, jak se má a na základě toho čtení, toho snu, se můžeš spoustu o sobě dozvědět, jaký jste, co děláte v tom vašem životě, jestli je ta vaše duše spoko prostě. Když jsme u toho, jak je na tom v České republice duševní zdraví, péče o duševní zdraví vůbec? No, moje poslední kniha, kterou napíšu, to nevím, kolikátá bude, doufám, že jich nebude moc, nejsem spisovatel, ale bude o... průzkumu českých rodin, protože jezdím do rodin vařit a už jsem byl u více než 300 rodin. Napíšu o průzkumu, sociálním průzkumu českých rodin, ale musí to, protože tam budu říkat pravdu, tak to musí vyjít, až umřu.
Víš, jako potom až na mém pohřbu bude křest této knihy, protože by mě spoustu lidí zabilo, ale je to teda jako zážitek. Takže prostě jako objíždět takhle ty rodiny a poslouchat ty lidi někdy a v čem žijou a co si myslejí a tak je to jako hustý, no. Někdy. V rámci čeho to prosím tě je tohle objíždění? No já vařím u lidí, dělám takový projekt, který se jmenuje Bez adresy, kdy vlastně je Bez adresy ten název kvůli tomu, že nemám něco s adresou, právě tu aspoň malou restauraci, takže adresa je moje auto, kdy prostě objíždím jako rodiny a lidi se vlastně objednávají vaření domů, takže já přijdu domů a uvařím vám tříchodové menu a u toho poslouchám, jaký jste. Máš tam nějaký zajímavý zážitek, které bys chtěl podělit? Moc. Právě o podělení to moc není, protože je to, nemůžu to říkat prostě před 10. hodinou většinou, ale je to jako masakr. No. Jednou jsem odjížděl a to bylo první a poslední vaření, které jsem nedovařil, když jsem skončil před desertem a odjel jsem domů. Byla to nějaká oslava 60. narozenin, bylo tam 22 žen v tomto věku a odjížděl jsem po větě, když přede mnou paní klečela a říkala mi, ať se jdu konečně přetulit. Tak jsem zbalil svých pár švestek a jel jsem domů, neboť to bylo jako katastrofální. Jako bys tě pozvali na rozlučku se svobodou. Jo, to bylo ano, přesně tak. Takže tak v tomhletom duchu bude ta kniha a já tam samozřejmě ty lidi potom budu jmenovat a potom díky tomu musím umřít. Nejdřív, abych to mohl vydat. Mám tady takovou zajímavou otázku, možná, protože naše cílová skupina jsou mladí lidé, většinou jsou. Studenti, což tady můžeš vidět, že jo? Jsou, krásný lidé. A co by si sám sobě poradil, řekněme v tom věku po střední škole, když se člověk rozhoduje, co dál se životem, se znalostma, který teď máš? Co bych jim poradil? Nebo sám sobě vlastně, můžeš že si říkám. Můžeš prvně sám sobě a potom můžeme dostat klidně k té podnikavosti. A to je moc dobrý. Co bych sám sobě poradil? To je super otázka. Je to teda hodně těžká otázka. Radí si tady někdo sám se sebou? Máte to tak? Jenom se když tak přihlašte, abych věděl, jestli se radíte. Super. Já bych si... Takhle, kdyby se mě zeptal, co bych chtěl třeba změnit, tak nic. Co bych si poradil, já bych chtěl být pořád stejný. Já jsem nad tím přemýšlel, když jsem šel do té soutěže a potom jsem tak nějak jako tím showbiznesem začal žít, tak jsem přál sám sobě, abych zůstal stejný, protože to není úplně jako jednoduché a musíš nad tím hodně přemýšlet právě, proto se vás na to ptám, protože vás to může pohltit, no. Takže bych sám sobě přál, abych zůstal takový, jaký jsem a aby mě to jako nesejmulo. To bych jako chtěl. A co bych si určitě popřál, nebo nad čím bych teď přemýšlel, je, abych všechno dělal naplno. Si myslím, že spoustu lidí, spoustu věcí dělá jen tak, aby se dělali. A když jsem tady šel okolo té knihovny, tak jsem si říkal, že jsem neuměl ani naplno studovat, to bych si poradil, abych dělal věci víc třeba naplno a abych si dokázal užít, protože sice je to fráze jako prase, ale je to tak, prostě ty věci, když je děláte, a to mám vlastně ve svém životě, já bych nikdy nedělal něco, co mě nebaví. Nikdy. A to bych vám chtěl taky s tímhletím, nebo tohle bych vám chtěl hlavně říct, že dělat něco, co vás, když děláte něco, co vás baví, tak je to prostě, tak tomu dáte všechno. A to si myslím, že je jako základ. Když už to děláš, tak i popelář může dělat věci naplno. I paní za pokladnou může být spokojená. Myslím si, že to je jako základ jako vůbec života. No a máš nějakou radu klidně z vlastní zkušenosti, že jo, co, jak se toho dá dosáhnout, jak to zjistíš, jo? Co tě vlastně baví? Protože spousta lidí dodělá střední školu a vlastně vůbec netuší, co má dělat, co bude dělat, takže teoreticky jdeš na výšku, taky vlastně pořád nevíš, k tomu máš nějaký brigády, ty vůbec nemusí souviset s tím, co tě baví, ale potřebuješ nějaký základní příjem. Jak to zjistit, co a kdy to začít dělat?
Já si myslím, že dneska je hrozně těžká doba na tohle a vlastně jsem i teď přemýšlel, protože mám rok a půl starého syna, do jaké doby jsem ho vůbec přivedl a že ta doba je o neskutečném množství jako možností. A v tom si myslím, že máte obrovskou nevýhodu. Možná si myslíme, že máme, jakože to, že můžeme dělat všechno, jakože to je super, skvělý a úžasný, ale myslím si, že ten náš mozek na to není až tak úplně přizpůsobený a že opravdu potřebuješ nějaký jako občas tunelový myšlení toho, jako jít za něčím, co tě třeba může začít bavit, nebo, ale díky tomu, že fakt vy můžete vyzkoušet úplně všechno a jezdit kam chcete a stačí mít trochu peněz. Vlastně ani ty prachy už moc jako někdy nepotřebuje, že můžeš fakt spát jako někde a tak mám pár kámošů, kteří to dělají. Takže v tom máte vy obrovskou nevýhodu. A právě jsem si říkal, že jít jako vlastně, že máme špatně udělaný ten systém z té střední školy, že se hrozně brzo rozhoduješ o tom, co vlastně v životě budeš dělat. Vlastně nemáš nic odžito a už bys měl jako rozhodovat o svém životě, co chceš dělat. To si myslím, že máte taky jako... Takhle, já jsem uvěděl, já jsem šel cestou toho sportu. Nikdy by mě nenapadlo, že tady budu sedět a někdo mě bude poslouchat a chtí to poslouchat, ale prostě já jsem tak nějakým jako tím životem šel a když mě něco napadlo, tak jsem se to snažil jakoby zhmotnit. Říkal jsem si, že mě vlastně vždycky mě bavily reality show jako takový a chtěl jsem vědět, jak to funguje, jak je to uvnitř, jak je to jako... A potom jsem se přihlásil do Masterchefa, ale... A vlastně začal mi úplně nový život, který se taky snažím žít naplno, nic jako neobcházet, i když jsem strašně línej člověk, ale snažím se to dělat jako jak nejlíp umím. A to si myslím, že je důležitý. Nemusíš být skvělej, fantastický, úžasný a dělat to nejlíp, jak umíš. To je důležitý. Teďka jsem to zrovna říkal na nově, protože jsem dělal víkendovou snídaní, jsem moderoval asi po 7. v životě a říkal jsem těm lidem, že mají jako obrovský nároky na mě a že já říkám, já dělám ale vše, jako, jak to nejlíp umím, prostě líp to nejde. Takže jestli chcete, tak nemůžete vyhodit, protože já to prostě líp zatím neumím. Takže i to, co vám nejde, si můžete jako učit, ale hlavně vás to musí bavit. Mě to třeba strašně baví, to moderování. Baví mě tady mluvit a proto to dělám. Myslím si, že bychom měli dělat hlavně to, co nás baví a to nás přivede k tomu smyslu toho. A úplně nejlepší je, když vyděláváš prachy něčím, co tě jako baví. Takže jsou to sice fráze, ale čím víckrát to uslyšíte a čím víc lidí vám to řekne, tak tím víc tomu budete věřit. To si já myslím. Napadá mě k tomu, byl jsi někdy součástí studentské organizace, mimo teda sport tam samozřejmě můžeš doplnit, určitě budu rád, když tam budeš mít nějakou myšlenku. Měl jsi třeba možnost si něco takhle vyzkoušet v rámci neziskovky studentské organizace nebo v rámci sportu, co by se dalo považovat za klidně jako stáž, řekněme, nebo něco, kde jsi vyzkoušel nějakou roli, která by tě mohla nasměrovat, že by se třeba tím směrem potom mohl do budoucna tomu věnovat. Máš nějakou zkušenost? Ne. Ne, ale aby to nebylo tak jednoznačný, tak to rozvedu, ale neměl jsem nikdy takovouhle zkušenost, protože jsem hrál hokej a to jsem dělal jako fakt naplno. Já vlastně do svých 22 jsem nedělal nic jiného ve volnu, než že jsem trénoval, hrál jsem a vlastně neměl jsem ani na nic jiného myšlenky. Ale potom, když jsem skončil s hokejem, tak jsem začal zkoušet strašně moc věcí. Tak jsem si jako vyzkoušel jsem si běhat ultramaratony, když jsem prostě uběhl, nevím, 8 ultramaratonů, skončil jsem na nějakých 110 kilometrech, potom jsem si vyzkoušel být kuchařem, potom jsem si vyzkoušel být moderátorem a myslím si, že toho zkouším ve svém životě jako dost a dost, ale až teď. Proto mluvím o té obrovské výhodě, kterou máte, že se opravdu můžete jako strašně moc věcí zkusit a zjistit, kde je to správné místo. Já jsem ani moc věcí neskoušel, protože jsem prostě jednoduše línej. Mám rád, jako když jsem doma a nic nemusím dělat a tak. A fakt jsem jako, já tady mám svou asistentku, která to ví. A dělá všechno za mě, takže proto jsem si ji pořídil, protože jsem fakt línej. Já prostě opravdu jako tohleto vlastně, jenom když jsme domlouvali tohle, tak já jsem se v tom prostě vůbec neúčastním. Já jenom přijdu, odvykládám to a jedu. Takže i takhle
můžete, ne, že to budete potom používat, jako jo. Že to říkal Staša, já jdu se vále domů a jednou budu vydělávat nějaký peníze a jezdit kodiakem, to neříkejte. Ale já si myslím, že je to o tom, to jako zkoušet ty věci. Já mě by v životě nenapadlo, že budu vařit. Nikdy v životě by mě to napadlo. Nikdy v životě, protože jsem byl hokejista prostě, jakože. Jsem si myslel teda. A nikdy v životě by mě napadlo, že uběhnu ultramaraton. Nikdy v životě mě opravdu nenapadlo, že bych tady mohl sedět, už to říkám po třetí, ale je to taková jako... pořád to vstřebávám a pořád si říkám, že je to, jako, že je to hrozně hezký. Ale nikdy bych toho nedosáhnul, kdybych neskusil prostě ty věci, kdybych do toho mástra nešel, kdybych prostě se neučil rétoriku kvůli tý snídaní, pobláznění a tak dále a tak dále. Takže to jsou prostě všechno věci, díky kterým můžu dělat to, co teď dělám. To jsem rád, že to říkáš, protože my jsme platforma osobního rozvoje a ten osobní rozvoj je hrozně důležitý, to se nám potvrzuje roky a roky po sobě. Máme teď každopádně poslední 4 minutky. Já bych dal příležitost, protože věřím, že někdo z vás sem určitě přišel s nějakým dotazem. Je tady někdo, kdo by se chtěl na něco zeptat? Nebojte se. Výborně, já vám rovnou tady přinesu mikrofon. Na to, jaká byla Pavlína, neodpovídám. Tak zajímá mě, co ty a investice, jestli třeba investuješ do nějakého zlata, nemovitosti, krypto, akcie nebo tak, jestli nějakým způsobem řešíš tady tyhle věci, nebo na to máš taky asistentku, která ne, na to nemám asistentku. Ty tu máš víc peněz. Ne, jo. Tak na děkuji za otázku. Na nemovitosti nemám prachy. Včera jsem si koupil Bitcoin za 6 000 a prodělávám 450. A na všechno ostatní mám jako... Protože my jsme teďka jsme to řešili ve snídani, že oni doporučují, aby si měla 4 miliony na důchod, protože vy už do důchodu nikdy nepůjdete, já možná taky ne. A pokud chceš žít normální život, tak musíš našetřit 4 mega, než to. Jo. To znamená, že 30 let musíš odkládat 12 tisíc. Tak jsem si říkal, že jsem někdy udělal chybu, že to jako nedělám. A potom ještě hlavně, když počítáš s tím, že třeba budeš žít do 85, tak budeš mít 12 tisíc na měsíc. Což není možný s tím přežít. Takže jsem se to spočítal a zjistil jsem, že bych měl něco dělat a musím si příští týden sednout se svým finančním poradcem a říct mu, proč mi to nikdy neřekl, že jsem už teď zprdeli vlastně, vy ještě ne, ale já už jo. A že musím prostě spořit 30 měsíců, což nevím, jak udělám, ale dobře. Mám ještě ženu, takže pade, no tak to si vůbec nevím představit. A ještě bych měl koupit nemovitost, tak to už vůbec nevím, kde bych měl ty peníze vzít. Takže proto je to tak těžký dneska, jako pro vás všechny, že opravdu to není vůbec sranda vydělat tolik peněz, zabezpečit se a tak dále. Takže začnu to dělat, no. Děkuju, že jsi mi to připomněla. Děkujem za dotaz. Máme ještě nějaký dotaz? Máme 3 minutky. Chce se někdo na něco zeptat? Poslední možnost, jinak tam ještě mám několik dotazů já. Nikdo? Tak se ptej. Výborně. Tak jo. Co by mě teda zajímalo, ještě co bys poradil lidem, kterým se něco v životě nepovede? Já si myslím, že v rámci tvý životní filozofie by to mohlo tady hezky vyznít, když se ti něco nepovede, jaká je tvá rada, co se s tím dá dělat. No, ten, kdo sledoval Masterchefa, tak ví, co dělám, když se mi něco nepovede, směju se tomu. A to hodně mě v životě provází, že se snažím vidět sklenici poloplnou. A to si myslím, že je dost důležitý, protože potom se okolo vás začnou objevovat lidi, kteří to vidí taky. A někteří třeba vidí i víc naplněnou, než ve skutečnosti je, což je taky dobrý, protože od nich získáš zase trošku té jeho energie. A takže jako u mě jako určitě v životě platí to být jako pozitivní a brát to tak... Určitě to brát tak, jak to je, ale to je už moc velký klišé, ale spíš to brát tak, jak to je, ale dívat se na to trošku líp, než to možná někdy je. To neznamená úplně si lhát, ale ono jako nic není úplně černobílý, si myslím. A
To já prostě v životě vždycky dělám. Teďka třeba opravdu těch 2,5 roku, co jsem nějak jako vyhrál, a to tak bylo šílený. A dneska jsme to právě řešili s mým manažerem, že to bylo fakt šílený 2,5 roku. A teď je třeba 1-2 měsíce jako trošku klid. Ale taky jsem se na to snažil dívat pozitivně, protože bych se z toho zbláznil, mám pocit. A mám pocit, že hodně lidí okolo mě se zbláznilo jako tím covidem a všim tady tím, že lidi přestali trošku, myslím si, že i trošku přestali pracovat, člověče. A že jsou takový, jako díky tomu přestali nějak přemýšlet, já nevím. A možná já taky. Já bych to, Romane, akorát, protože máme akorát časově, jo. Tak si myslím, že ta tečka na závěr je to, co jsi tam říkal, dělat to pozitivně, to se mi podle mě líbí. No, jako smějte se na ten život, on vám to vrátí. Každopádně, Romane, já ti mnohokrát děkuju. Mám pro tebe tady ještě malý dárek v rámci tady našich organizátorů. Díky moc, že jsi přišel. A tak dámy a pánové, to byl náš první host. Děkuju moc. Roman Stašák.